Ještě před začátkem videa budu rád, že odběr a like na YouTube kanál prostě mi. Taky natáčí bunkr, akorát ne betonový, ale takový dřevěný v lese. Už jsem jim jednu reklamu na YouTube kanál dělal, ale fakt se to zaslouží, protože se blíží 1000 odběratelům. Takže budu rád, že jim nahodíš odběr a like a my tady jdeme na video. Ahoj, já ti jednou mnoho z bunkru, budu rád za odběr a like a teda jako první tady ukážeme, co jsme tady udělal. Jako první vlastně jsme tady na ten bunkr, na ten beton dali takovou modrou izolaci. Dále jsme na to dali jako základní barvu tady tu zelenou. A pak jsme na to dodělali tady ty hnědé a černé fleky. Dále jsem tady dal už ventilační mřížky. Na druhé straně je taky druhá. A potom ještě jsme tady udělali z jedné strany a takhle vlastně zezadu kamínky, které potom budou okolo celého bunkru, ale zatím jsou jenom z téhle strany. A jsou to vlastně takovéhle jenom plastové obrubníčky. Tady tak bude, tady pak vlastně budu sázet trávu, takže to bude vypadat rozlíp. A dále ty si teda ještě doděláme tady na druhé straně úplně stejně ty kamínky. A potom se vrhneme tady na ten poklop a možná se v tomhle videu i nabarvíme bunkr zevnitř. Tady jsou vlastně ty obrubníčky, to se vlastně takhle dá na zem, takovýma kolíčkama, které mám tady, se to vlastně takhle dá tady do těch dírek, ale to se potom dá do země a takhle se vlastně zase pod těma kamínkama. Samozřejmě pod těma kamínkama je ještě folie, tady ta jeřírková, jak ji tady mám, aby tam samozřejmě nerostla aspoň trošku tráva. Takže dále tady teda můžete vidět, že nic se jich nezměnilo. Mám tady teda svoje zbraně jenom, tady mám ještě furt ty kolíky, mám jich docela dost. Bohužel teda budeme muset ještě do Unihobby nakoupit nějaké další, protože nemáme úplně na celé to. Protože máme už tady jenom tři, vlastně jeden má jeden metr. A na to tady nám to už nevleze, úplně dokonce. Takže si zajedeme do Unihobby a půjdeme teda udělat i tu druhou stranu. Tak nakonec tady ty kamínky tady ještě dělat nebudeme, protože je tam vlastně ještě jáma ze starého jezírka, které budeme zahrabávat, protože bagrem budeme kopat tady větší nové jezírko, co bude taky v dalším videu, takže jezírko se tady bude taky pokračovat. Takže tohle nakonec teda neuděláme, ale jako další věc tady uděláme ten poklop. Ty vám hodím krátké video, vlastně, kde už je navařený ten rám. Ještě tam budeme trošku brousit ty boky svařované, aby to bylo hezké. Nebo ty sváry jakože prostě. A bude se barvit na černo, to se potom dá na ten bunkr. A tam se potom ještě udělá ten poklop, materiál ještě na to řešíme. Tady tohle je zatím jenom takový provizorní zadělání, aby to nepršelo, protože asi 5 dní prší. Teď je první takový aspoň trochu slunečný den. A je taky už teplo, takže mám kraťase, nice. Takže to si teda jako další uděláme. To je asi poslední věc, co tady v tom videu uděláme, si myslím, jestli nebude, tak potom ještě to bude něco pokračovat, ale jinak si myslím, že asi do toho videa, abych ho ještě mohl vydat, když chcou, tak už asi stíneme jenom ten poklop samotný. Takže situace vlastně taková, že poklop tady dělat nebudeme, protože se tam musí přivádět panty a hlavně teď čekáme na materiál, vlastně na ten celý poklop jakoby samotný, na ten plech velký, tak tady jsme ještě bohužel nesehnali, ale já už tohle video potřebuji vydat, takže to v dnešním videu neuděláme. Ale chtěl jsem vlastně ukázat ještě tady nějaké věci do bunkru. My tady vlastně kupujeme už velké zahradní jezírko, které uvidíte v dalším videu. A tady vám tady ukážu ještě nějaké věci, které mi došly. Mám tady vlastně takovýhle větrák nebo ventilátor do toho bunkru. Tak chvilku si ukážeme, kam to vlastně bude dávat. A pak tady vlastně máme ještě takovou další mřížku, která půjde dovnitř. Chci ukážeme, kam to patří. A to bude asi tohle videa teda všechno, možná si potom ještě ukážeme nějaké další věci, které bych chtěl dát, ale jinak tady v tom videu nic neuděláme a jak jsem říkal, už potřebuji vydat, takže bohužel to je vlastně všechny věci, které tady v tom videu uděláme. Jo, mám se vám tady trošku bordel momentálně, protože probíhají stavební práce, ale tady máme teda jinak ten ventilátor, takže se musím nějak rozbalit. Uvidíme jak, protože ten mobil, který drží v jedné ruce, je fakt superový. Ale dobrý, to půjde. Tady máme vlastně nějaký návod jenom. Tady pak jsou dále šroubky, aby jsme to mohli přidělat. Tady jenom
to, na to místo, kde to bude patřit, položíme a vidíme vlastně, jak to vypadá. Takže to je rozbalíme. A takhle vlastně vypadá ten samotný větrák. Je takový jednodušší, když jste se dívali, protože tady nenavíjíte elektriku, tak tady z jedné strany, jo, tak tady vlastně se potom napojuje drát. Jinak ten větrák teda bude vlastně tady, bude dávat ten vzduch vlastně ven, takže takhle tady bude daný. Tak trochu to narovnáme. Takhle vlastně ten větrák bude v tom bunkru a bude vlastně ten tu dávat ven. A jako další teda ukážeme tady tu mřížku ještě, ale to vám střihnu, protože tohle jednou ruku asi jen tak nerozbalím, že tady ta folie. Tak už jsem to rozbalil, je to vlastně klasické, jakoby, že když tam půjde vzduch, tak to vlastně takhle toto. Takže tady bude asi ještě další ventilátor. Tady takhle bude samozřejmě o trošku kratší a potom bude třeba posev, si myslím, ale aby to nebylo, tak bude tady další trubka, tak to dám ještě do, nějaké, do nějakého boxu, jakože to je prostě fakt ventilace a to vlastně bude takhle v tomhle. Tohle tady teda nebude, to je jenom na pověšení v tom obchodě, to tam měli. Takže takhle vlastně bude a bude to ještě nějaký box a bude to trošku blíž. A vlastně bude ještě ten ventilátor. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl tady v tom videu ukázat. Možná vám ještě tady ukážu, co tady dál plánuji, ale jinak to bude teda z toho dát všechno. Tak řeknu vám ještě vlastně, že celé tady ty zdi budeme barvit na bílo. Tady vlastně budou potom pojistky. Máme tady samozřejmě i pitnou vodu, tak tady nebude možná malé umyvadlo. A vlastně chci takové to jedno sklepní světlo, tak chci dát takhle doprostřed. Omlouvám si, že světlo to moc nevidíte, ale tak vlastně doprostřed té zdi. A další, buď na jednu z těchto zdí, anebo nějak takhle sem do vrchu, to ještě uvidím. Takže ty sklepní světla, tady teda jsou ty ventilace, jak jsem vám říkal. Podlaha buď necháme takovou, nebo taky nějak lehce nabarvíme, nebo s ní něco uděláme, ale jinak si ustaneme takovou. Samozřejmě ji teda trošku uklidíme, protože je tady už nanosené hodně bláta a tak. Takže to bude se obrát s ním všechno. Dejte odběr a like, máme ještě 1000 odběratelů, sdílejte to, komentujte. Další video teda uvidíte tady to jezírko, které kopeme. A bude to všechno. Dejte odběr a like, komentujte a zatím čau.